No, tak po prowizji. A jak je čistí? Vůbec není žádný, nebo se odchytala něco? Já jenom jedno hovínko a to opravdu, že jsem vedle ní seděla, viděla, jak tačí. A už se že tvářila, jakože co jí kucuje dítě. Mendulka. Mendulka, tačí to čekám, že jo. Kam se to pasíruje? Budu to tam muset srovnat. Natáčím.